stánku na levnou krásu postávají a smějou se času s cigaretou a s holkou, co nemá kam jít. Jo, tak jo, fakt je to peklo. To je fakt humus, stále písnička. Ale víte, co je nejhorší? Že si některý lidi tuhle hrůzu hrajou u táboráků. Z reproduktorů. Ahoj, zdraví vás Černodan, tentokrát zase z Chebu. Dneska máme pátek 11. srpna 2017. Toto letí. Svátek má Zuzana, znám. Ha, dokonce několik Zuzan, ty jo. Je to kolegyně učitelka v Zušce, pak moje teta, pak jedna spolužačka, pak ještě ta písnička, Zuzano, no to je jedno. Zuzan je prostě spousta. Zítra má svátek Klára, pak Alena, no nic. Co jsem to chtěl? Jo. A byl jsem u táty na Sázavě, kde jsem kreslil samozřejmě rytonky, protože ty už zase spěchají. Tady jste neviděli ani jednu tritonku, tak vám ukážu aspoň úvodní obrázek. Tohle je úvodní obrázek tritonek, ještě jsem nevygumoval tušku. Je to inspirovaný hradem Český Štemberk, kde jsem byl a kde byl taky nějaký takový ptáčník a některý ty lidi, kteří tam bojovali s vosama. No a prostě u táty na Sázavě, tam je klid, tam je to fajn, hlavně tam nemám tu oční alergii, takže můžu klidně pracovat. A tentokrát od včerejška dělám povídku, tu rychle napíšu. Je to do nějakého povídkového almanachu nebo sborníku, který má kombinovat sci-fi a nácky. To je takový jako jednotící téma. Takže dělám povídku o náccích na Marsu. Takže se těšte. Jo. A co mě teda, jak jsem mluvil o tom, že vyměním unboxingovou rubriku, protože já už fakt nevím, co bych rozbaloval, já mám všecko rozbalený a zas ty věci si tak nekupuju, takže vyměnil jsem unboxingovou rubriku za rubriku, co mě od minulýho čmárníku naštvalo a co mě potěšilo. A začnu tím, co mě naštvalo, protože je lepší zakončovat to něčím optimistickým. Jak bych to řekl? Co mě naštvalo? No, hele, já vám to řeknu takhle. Teď je sezóna u táty na Sázavě, protože je tam Sázava, tak tam jezdí jeden vodák za druhým a já prostě nemám nic proti vodákům nebo tak. V podstatě já k tomu mám vztah. Jako malý jsem byl na vodáckém táboře, sjížděl jsem na pramici řeku Vltavu, bylo to hrozně super. Na Vltavě jsem byl pasovaný na vodáka, to znamená, že mě pádlem plácli do zadku a já jsem musel skočit do vody. Super to bylo. Pak jsem sjížděl Ohři na kánoji s kamarádem, jeho tátou a jeho kamarády. Ty kánoje prostě, to byly jejich vlastní, ještě starý laminátový, takže bylo to super, to dopravování. Tady kousek je obec Tršnice, o tam teď se začíná ta řeka sjíždět. To dopravování těch kánojí bylo složitý, že jo, vlakem prostě se to muselo ještě naložit do nákladního prostoru, vlak to tam dovez. My jsme tam dojeli autama, ty 4 kánoje jsme prostě museli vytáhnout. A bylo to dobrodružství na 14 dní, bylo to fakt super. No a potom jsem si koupil vlastní kánoj, sice nafukovací pálavu, dal jsem jí jméno Žovka, no a s tou teď brázdím Ohři v podstatě každý rok. A byl jsem s ní i na Otavě, takže jo, já mám rád prostě sjíždění řek. Jenomže to, co jsem viděl u táty na Sázavě, to bylo něco strašného. Tam
jsou půjčovny kánojí, takových těch plastových. A člověk, když chce, tak si prostě tu kánoj půjčí, sveze se kousek dolů a tam ji zase odevzdá a oni autem to přivezou zase nahoru proti proudu. Asi to všichni znáte. A já s tímhle jsem v pohodě, jako na jednu stranu jsem rád, že lidi takovýmhle způsobem podnikají, určitě je to fajn, zaplatím to třeba celý rok tato sezóna, půjčovny kánojí jsou fajn, ovšem tyjo, mám trochu jako obavu, že se z toho stala taková, jak to říct, hele, ta sázava je přeplněná a ty kánoje prostě vozejí strašný debily, to nejsou vodáci, to jsou idioti. Já prostě mám takový pocit, že hromada lidí, který si ždějí řeku, jsou kreténi, který se ožerou, vlezou si do té kánoje, ta mírná řeka je prostě odveze kousek níž, protože oni tam s tím pádlem to ani neumějí nic. Často jezdí po šutrech, prostě ani nepoznají, kudy se mají vydat po té řece, kde vede ten hlavní proud. Když se řeka kroutí, tak na jakou stranu prostě mají plout, kde je ta voda hlubší. Prostě jsou to totální retardi, totální kreténi, který bourají do šutrů. A pak doplujou někam do té zátoky, kde zase si tu kánoj od nich vezmou, aby ji převezli vejš, vyklopějí z nich ty ožralý kretény a funguje to dál. Hele, je to prostě, já jsem z toho byl smutný. Na té sázavě, já vám popíšu ten objekt. Táta tam má hospodu, nebo hospodu, jako, jak to říct, není to úplně hospoda. Je to takový objekt, má tam chatky, má tam ohniště a hned vedle je sázava, řeka. Je tam brod, na tom brodu postavili letos takový mohylky, je to pěkný, mně se to líbí, já jsem tam vždycky na večer zapaloval svíčky na těch mohylkách, takže vypadalo to hrozně hezky. No, jenomže, jo a ještě ten kus celý, tam kde táta je, tak ten objekt je na jedné straně řeka, na druhé je trať a v podstatě se tam nedostanete autem. Jo, tam nevede silnice, tam nevede přístupová cesta. Je to úplně odříznutý lesem a neprostupnou džunglí keřů a na tom břehu je prostě tady ten objekt a pak ještě pár zahrádek a to je všecko. Tam se dostanete jenom vlakem nebo pěšky. Nedávno tam teda táta a ty zahrádkáři zpevnili lesní cestu, aby se tam nějakým tím terénnějším autem jakž takž člověk dostal. Po té cestě jsem párkrát jel, ale teď už je tak uježděná a vymletá, že už si to radši nelajznu, protože sice dolů se dostanu, ale nahoru už si nejsem s tím tak úplně jistý. Přesto letos tam je prostě každá druhá výprava autem. Já jsem zažil, že tam prostě k těm chatkám přijela banda debilů se 7 autama, 7 aut, každý si zaparkovali u jedné chatky, pak tyhle debilové šli na nádraží, nastoupili do vlaku, nechali se odvíjet do Štemberka nebo do Kácova, tam je nasoukali do lodí, ty lodě svezli dolů, oni se vrátili, pak si sedli k ohni a pustili si z aparatury a z repráků tajemský písničky. Takový ty odrhovačky, takový ty hrůzy, jako jsou Stánky a Báječná ženská a všechny tady ty pekla. A to je, já nevím, já jsem z toho trochu nešťastný. Samozřejmě prostě hromada těch vodáků, to je jeden vodák za druhým. 95% z nich má ty firemní kánoje, ty půjčený od těch půjčoven. Nikdo nemá vlastní kánoj. Teď vy vidíte, jak tam pádlujou, jak Old Shatterhand ve Vinnetouovi, že přehazujou to pádlo vzadu, pádlujou jak retardi, prostě je vidět, že to úplně neumějí. Samozřejmě pádlujou po těch šutrech, nějaký debil tam narazil taky do té mohyly, takže jí schodil i se svíčkou, takže svíčka uplavala. Prostě kreténi, ožralí debilové, prostě,
který tam řeka nějak splaví dolů. A já jsem z toho nešťastný a těch lidí je většina. Já jsem z toho smutný, to nejsou vodáci. Ale nejhorší je, že si hrajou na těžký vodáky, všechny zdraví. Ahoj, ahoj, my jsme vodáci, jedna rodina, ty vole, do prdele. Já nevím, možná už jsem starý, možná vám přijde, že tady melu jak důchodce, ale když já jsem sjížděl poprvý Ohři, tak to bylo, měli jsme vlastní kánoje. Ty kánoje se museli ještě předtím zacelit, že byly laminátový, takže se zadělávaly ty díry, zažehlovaly a tak dál. Muselo se to tam nějak dopravit. Já na jednu stranu jsem rád, že třeba jsou dneska lepší kánoje z toho plastu, že se to nemusí takhle složitě dělat, protože fakt to byl oprus. Ale prostě aspoň jako člověk má vlastní kánoj a myslím si, že to fakt asi vodák, podle mě vodák by měl být člověk, který má vlastní kánoj. Tak. Jinak je to prostě ožralej idiot, který prostě vůbec neví, o čem voda je. Na další taky, než jsem se vydal na tu řeku, tak jsem se musel naučit pádlovat a kormidlovat, prostě a to chce nějaký Člověk se pak při tom splouvání naučí nějaký takový ty věci, jak řeka funguje, na co si dát pozor, když se takhle vlní tam voda a tak dál a tak dál, kudy je dobrý plout, když je málo vody v těch místech. Prostě jo, nějaký skill, něco se naučit. A pak si myslím, že si člověk může říkat vodák. A může mít to privilegium řvát na ostatní ahoj. Ale jestliže je to prostě idiot, který se ožere a pak se nechá, pak prostě dělá bordel a točí se na té vodě a prostě jak idiot, no tak to prostě není vodák. Nejhorší je, že většina z nich jsou fakt úplně zlitý, úplně na plech a pak dělají bordely. No, takže tohle mě tak nějak jako trochu popudilo. Můžu říct, že ty řeky jsou dneska úplně plný, úplně narvaný vodákama, nebo vodákama lidma, který nese proud v kánoji. Když jsem naposled nějak plul Ohři, tak kolem Karlových Varů už jsem z toho byl nešťastný, protože ta Ohře byla plná lidí a většina z těch lidí, já nevím, jestli je to opravdu jako typický vzorek, nebo jestli ta voda přitahuje takovýhle existence, nebo já fakt nevím, ale já mám nějaký pocit, že ty lidi jsou strašní. Já vím, že je to cool nadávat na lidi a já v podstatě jako mě člověk jako druh asi nevadí, nebo tak, ale spousta těch lidí jsou fakt idioti. Já nevím, mám pocit, že jsou hrozný debilové. Že prostě se ožerou a pak mají tendenci opruzovat druhý, řvát na lesy, být hlučný. A teďka na té Sázavě taky tam byli lidi, v podstatě skoro všichni lidi, co tam přijedou, jsou mi takový nějaký nepříjemný, protože oni jsou hlasitý, strhávají na sebe pozornost a jenom tím, že jsou hlasitý, krkají na hlas, prdějí na hlas, myslej si, že je to vtipný. Pak mě taky sere, jak furt víte, jak furt kolujou ty hlášky z filmu a takový ty a oni si myslejí, kdo ví, jak to není vtipný a vy už to slyšíte po 150. takový ty keci jako i s kašpárkem se dá udělat malý, velký divadlo, nebo malej, ale šikovnej, nebo jo, prostě a už je vám to trapný a oni si myslejí, kdo ví, jak nejsou vtipný a mě to nějak už dost sralo na té Sázavě. A nejenom na Sázavě, bohužel jako tohle to vidím třeba i když někam sednu do hospody a někdo se tam trochu nalije. Nevím, proč mají takovýhle lidi jako tendenci být hluční. Nebo jako vím, ale prostě proč si to neuvědomujou, že to není zajímavý. Že je to spíš otravný. Takže tak. Byl jsem z těch lidí tam nešťastný. Pak samozřejmě ten nešvar, když si pouštějí, udělají si táborák, přitáhnou si tam aparaturu, napojí to k autu, který mají zaparkovaný u chatky a pouštějí na plný pecky, já nevím, kabáty a
nebo já nevím, prostě nějaký takovýhle věci, jo, a Rammsteiny a do toho ještě i tyhle ty Nedvědy a všechno možný, prostě dělej si tam z toho diskotéku a hlavně, že jsou u ohně a ty, ale já nevím, to je... Tohle jsem... To je prostě veškerá romantika v prdeli, jako. No. Jako, člověk to nemůže zakázat, ani bych to nedělal, ale prostě nejlepší je se tomu vyhnout. Ale lidi je nějak všude moc a já nevím, fakt se jim to jako líbí, nebo když tak mi napište do komentů, jestli opravdu v tom spatřujete nějaký fajn zážitek, že si přijedete autem k chaloupce, rozděláte oheň, teď tam tátovi teda samozřejmě pálej dříví na zimu, že jo, aniž by se ho zeptali, protože to je hrozně easy, samozřejmě za to ani nezaplatí, normálně se všude platí, ale táta, protože tam je vesměs na to sám, takže když je za výčepem, tak nemůže kontrolovat, jestli mu tam někdo nekrade dříví. Pozor, ne všichni, nedělají to všichni, našli se poctiví lidi, kteří si nasekali dříví, natáhli sušinky z lesa a tak, vzali si sekeru nebo půjčili si sekeru a pilu a nasekali si to dříví. Jeden expert se tam samozřejmě seknul do nohy, takže pro něj musela sanitka. Ano, po té šílené cestě bylo to pro ní obtížné, ale prostě měl to asi na 15 stehů, hezky se seknul, takže jo, jsou lidi šikovní, kteří si to dříví natahají, ale spousta z nich prostě spálí, co tam najde a ani se nezeptá, takže je to takový buranství, jsem z toho prostě, já nevím, jako fakt se to těm lidem líbí pouštět si písničky z repráku u ohně a fakt jsou tak jednoduchý, nebo já nevím, jako... No. Takže to mě trochu rozmrzelo. Druhá věc. Na druhou stranu, když člověk umí trochu hrát na kytaru, hele, dost dobrá rada. A teď už se pomalu dostávám k tomu, co mě zase potěšilo, ten minulej, od minulýho čmárníku. Dobrá rada pro všechny z vás, který umíte hrát na kytaru. Jezděte tady po těch chatkách, po těch tábořištích, kde prostě se lidi zlukujou, teďka v létě jich je dost, a hrajte tam u ohně na kytary, protože mně se stalo tohle. Tak, právě jsem hodinu hrál na kytaru u táboráku, u táty na Sázavě. Vydělal jsem si 5 kilo. Ha, možná se dám spíš asi na hraní na kytaru, než na kreslení. 5 kilo za hodinu, to je myslím si docela dobrá cena. A co, budu lhát? Mě to potěšilo. Mě to velice potěšilo. Může si člověk prostě vydělávat baskinkem takhle, jako hrát za peníze u táboráku. Což je fajn. Druhý večer jsem teda hrál druhý skupině, ta už mi nezaplatila, no dobrá, ale to je jedno, jako já jsem hrál rád, ale spíš mě mrzí, jako když tam hrajete a oni se u toho baví nahlas a je vidět, že vás ignorujou, takže pak jsem to zbalil a šel. Pozor, oni si mě pozvali, jo, řekli, pojď nám zahrát. Vždycky, já jsem se nevtíral, vždycky jako říkali, hele, pojď, budem hrát. No a pak... Na druhou stranu je to zas takový jako prokletí, protože každý večer chtěli, abych jim hrál na kytaru a mně se nějak nechtělo a chtěli písničky, které já moc nemusím. Sice umím, protože oni jsou strašně jednoduchý, ale mě tyhle písničky hrát nebaví a nemám je ani moc hrát, ale jako zahraju je, jo, třeba zrovna ty Stánky. To jako dám, no. Naštěstí si tam pak našli nějakou holku, která tam... To zas bylo dobrý. Ta holka, co tam hrála a zpívala, tak bylo super, jak doplňovala tu úžasnou, strašidelnou atmosféru toho měsíce a ty tajuplný řeky, nad kterou svítily na těch mohylách ty svíčky a do toho se nes ten to kvílení, to bylo super. Další věc, co mě potěšila, bylo částeční zatmění měsíce. Jestli jste to nezaznamenali,
tak předevčírem nebo předpředevčírem nebo kdy bylo částečné zatmění měsíce. A já měl to štěstí, že jsem to najednou viděl, vůbec jsem o tom nevěděl, až zpětně jsem se o tom dozvěděl, že to má být, ale byl jsem z toho úplně na větvi. Byl to krásný úkaz a byl jsem rád, že jsem ho viděl. Další věc, která mě potěšila, byla návštěva zoo. Protože pražský zoo, doporučuji to všem, je to pražská zoo, je skvělá zoo. Vstupný je asi 200 korun, což je třeba drahý. Ale můžete si koupit vstupný na celý rok, to znamená 12krát tam můžete, každý měsíc jednou. Prostě 12 vstupů za ten rok a to stojí 700, což už je velice super cena. A za jeden den tu zoo fakt neprojdete, je veliká. A jsou tam skvělé atrakce, jako třeba můžete si tam vyzkoušet, jak rychle běháte. Je tam taková dráha, která vám změří rychlost. A nejenom, že vám napíše, jak rychle jste to uběhli, ale současně vám napíše, napíše vám tam zvíře, který touhle rychlostí běhá. Takže když tam uběhnete 12 km za hodinu, tak běháte rychle jako myš. Tam běhala spousta děcek a tak a ty dávali takový ty myší rychlosti. Jo? 14 km za hodinu byla, myslím, slepice, 17 km za hodinu prase a tak dál. Já jsem dal 23 km za hodinu, jako kdyby ta dráha byla delší, tak bych určitě se dostal na vyšší rychlost, jo? Ona není moc dlouhá, ale já jsem udělal 23 km za hodinu a běžím rychle jako krocan. Takže krocanovi bych možná utekl. A celá řada je tam lanovka, fakt je to super, ta zoo je super. Ale co ještě mě potěšilo, víc jsou tam samozřejmě Lachtani, slavný potomek Gastona, Meloun a tak dál, to jsou fakt celebrity Lachtani, ty byly super, ale potěšilo mě, že jsem viděl tyhle úžasné stvoření. A tam máš nekdy. Jirme, víš, co tam je? Co tam je? Tyhle krokodýlovitý zvířata mám hrozně rád. Dokonce jsem obsadil tady to krokodýlovitý zvíře do Fanouše a továrny Skázy. Jsou to gaviálové, jsou to jedny z nejzácnějších druhů na planetě. Samozřejmě vymírají a vymřou. Samozřejmě. Bohužel. Spíš bohu dík, ekosystému se to nedotkne, ale bohužel prostě přijdeme o fakt pěkný zvíře. Je to, myslím si, že gavial je fakt moc hezký tvor. Vypadá opravdu ty ostrý trny na ocase, ty jsou super. Ony má i na nohou, ta tlama, ty vystouplý oči takhle. Je to super zvíře a byl jsem moc rád, že jsem je viděl na vlastní oči, protože myslím si, že ještě za mýho života vyhynou. A mimochodem pražská zoo je jediná zoo v Evropě, která gaviály má. Jinak ty gaviály jsou celkově na světě v 10 zoologických zahradách a v přírodě jich je asi 200 kusů. No, takže fakt jako gaviál končí. Ale stojí to za to je vidět na vlastní oči. Vůbec spousta druhů tam, který tam chovají, jsou šíleně ohrožený většinou. To si tam čtete. V přírodě zbývá už jenom, já nevím, 300 kusů nebo 1000 kusů, je jich hrozně málo. Vymírá to. No jo, no tak jako druhy vymírají samozřejmě. To se nedá nic dělat. Ale je super vidět je na vlastní oči. Takže z toho jsem měl velkou radost. No a taky jsem měla radost tady z těch zvířátek. Já jsem měla ruce, ale jaké jsou ty? Nechci ještě ten tabí. Totiž ta zoologická zahrada, to není jako nějaký uzavřený ekosystém, ten je normálně otevřený zvířátkům,
který tam běžně žijou, takže ve výběhu dikobraza byly hrdličky, všude, kde jsou vodní plochy, tak tam plujou kachny a slípky zelenonohý a tak dál, mají tam kachňátka, mláďátka, normálně tam s těma zvířatama fungujou. No a jsou tam samozřejmě i vrabci, a když jsem si tam dal vindalu s rejží, tak zbylo spousta rejže a bylo super, jak se tam ty vrabci slítli a jak se mohli po té rejži utlouct. Dokonce nějaký cizinci si to tam fotili, jak tam krmím vrabce. Bylo to super. No. Takže zoologická zahrada mi udělala radost, hraní na kytaru za prachy mi udělalo radost. Vůbec bylo by fajn, jako, kdyby se stal takovej zvyk, že by se muzikantům platilo, že jo, to je fajn, jako, já nemyslím třeba zrovna 5 kilo, jo, ale kdyby třeba, hele, to je vlastně podruhý, co mi za hraní zaplatili. Hrál jsem ve vlaku pro nějaký Slováky, když jsem jel do Prahy. A oni byli taky nalitý a tak. A říkal, jak něco zahraj, tak jsem jim tam hrál, jim se to hrozně líbilo. A pak se stala věc, kterou jsem nečekal, když vystupovali. Prostě házeli mi do futrálu drobný. Hodilo mi to tenkrát asi 250 korun. Což, tyjo, jako za hodinu, za 2 hodiny hraní, dost dobrý. Takže, no, možná se to tak nějak rozšiřuje a možná opravdu už bude zvykem, když si někoho pozvou k ohni takhle, tak že mu dají třeba 50 korun nebo tak. Že jako hudebníkům, když dobře hrajou, tak by jim mohli zaplatit. No. Ale jako nemyslím si, že by to bylo nějak povinný, jako já si zahraju rád u táboráku, nemusí to být jenom za peníze, hraju rád, jako i jen tak zadarmo. Ale zase nemám rád, když prostě asi si spíš jako užívám, komu hraju, jo. Nechci, nebaví mě, když hraju nějakým takovým buranským lidem, který jsou mi nepříjemný, tak těm nehraju rád. No nic, to jsem zas odbočil. Půjdu psát povídku ještě. Dostal jsem pevnost a v pevnosti byla příloha Dilbert. Dilberta jsem si nikdy předtím pořádně nečet, jako zaznamenal jsem pár stripů, ale takhle, že bych si třeba přečet knížku, to asi ne. No a abych Dilberta zhodnotil, můžu říct, že je to takový průměrný, je to takový psí Garfield. Spousta těch vtipů a stripů jsou průměrný. Já to chápu, že když ten člověk to chrlí každý den, tak už nemůže prostě každý den vychrlit skvělou věc, ale je to už starší záležitost, ale prostě vidět, jak ty stripy hrozně stárnou. Když to srovnám s Garfieldem, je to hrozně podobný a i u Garfielda ty stripy hrozně zestárly. Takže tak. Takový fajn počtení na záchod. No. Tak jo, hele, já jdu zas pracovat. Zase se někdy ozvu. A co bych vám tak slíbil? Natočím zase další záhady a zkusím udělat scénář pro nový seriál o starých filmových tricích, který chci začít natáčet někdy v září. Tak. Takže to bychom měli tohle. Dneska, protože je pod mrakem, tak jsem takový trochu bez energie. Fajfku si musím vyčistit. Tu bafám rád. No, bonus. Ty, já už jsem dlouho nedal bonus, ale nevím, co bych dal za bonus. Třeba příště na něco přijdu. No a do příště taky vymyslím nějaký to rozloučení. Takže mějte se hezky, zdraví vás Černodán. A já bych mohl na závěr zahrát nějakou písničku, když už jsme u toho táboráku. Tak si dáme písničku od Jarka Nohavici, kterou jsem přetextoval.
zladění. Jak se ti to stalo, struno E, že ses takhle rozladila? Tak, asi dobrý. Z Těšína vyjíždí vlaky co čtvrt hodinu, protože Nohavica bydlel v Těšíně, nebo bydlí. No a protože já bydlím v Chebu, tak jsem udělal zase variantu na to, že vyjíždím z Chebu. Tam z Chebu vyjíždí vlaky po krátký době. Vyjel jsem před chvílí a první mám už v sobě. V tršnici otevřu veselé pivo druhý. Za oknem kroutí se ohře a lesy luhy. V Kinčperku přistoupí jeden, dva, tři trestanci. Pustil je prezident a teď mají druhou šanci. Sedí a koukají na lány, co jsou venku. Zatímco potají, držím si peněženku. Perony v nádraží Sokolov se prohýbají. Výrazy studentů jednotný výraz mají. Buď samej blbeček, anebo samej debil. Jo, v jejich letech taky jsem jinej nebyl. Chodov je v Chodově, Chodovu svým Chodovem. A ne ten v Praze. Pro spousty cikánů hořko-sladkým domovem. Za oknem má Chodov svou temnou poezii. Kdybych byl cikánem v Chodově, taky žiji. Čeká nás nejhorší stanice v republice. Zdravstvujte, továrišť, nasaďte beranice. Karlovy Vary už zase patří Rusům. Tak honem výpravčí jedem dál pac a pusu. A pak následuje Klášterec, ne ostrov nad Ohří. A potom Klášterec nad Ohří. Pak Kadaň Prunéřov a Chomutov město, Jirkov zastávka, most Bílina, Duchcov, Teplice v Čechách.